Čo, a já se hrozně těším, až tady budeme mít ty francouzský okna takhle na sever. A to musí být na jich, víš, takhle kvůli světlu. Aha, já už se v tom zase nevyznám. Neboj, dneska si povíme všechno ohledně energeticky výhodného tvaru domu a jeho dispozic. Odborné okénko. Aby náš nový dům byl co nejméně energeticky náročný, musí mít co nejmenší poměr ochlazované plochy obálky vůči svému objemu, potažmo podlahové ploše. Pro představu, nejlepším takovým tvarem by byla koule. Jenomže v kouli se špatně bydlí, není-liž pravda? Kompaktní a patrový dům je tak úspornějším tvarem než třeba bungalov. Samozřejmě věžičky, arkýře a významné členění střechy dělají dům energeticky náročnějším. Každé odklonění od maximálně kompaktního tvaru projektant zpravidla nějak kompenzuje, třeba silnějším zateplením. A nyní se pojďme podívat na příklad ideální vnitřní dispozice energeticky úsporného rodinného domu. Jak jsme již zmínili v minulém díle, klíčová je orientace domu podle světových stran. Na neosluněné, tedy severní straně domu, by neměly být velké skleněné a otevřené plochy. Takže například obývací pokoj s kuchyní umístíme na jih kvůli pasivním solárním ziskům. Nejchladnější místnosti, jako spižírnu, schodiště, zádveří nebo šatnu, umisťujeme naopak na severní stranu. Technickou místnost umisťujeme z praktických důvodů, jako je třeba délka rozvodu, většinou blíže centru domu. Těmito podružnými prostory, které můžeme vytápět na nižší teplotu, vytvoříme jakási záda, která nastavíme k severu. Tím chráníme i teplejší pobytové místnosti. Kompaktní tvar, promyšlená dispozice a orientace domu vůči světovým stranám. To jsou věci, které mohou velmi ovlivnit energetickou náročnost vašeho budoucího domu. Taková opatření přitom nevyžadují prakticky žádné investice navíc. Vyplatí se na projekt nespěchat a důkladně ho promyslet. Příště si popovídáme o obálce domu a zateplení. Dejte nám odběr, ať už vám žádný další díl neuteče. Sledujte naše sociální sítě, zapojte se do soutěží o zajímavé ceny a u příštího dílu na viděnou. Čes Akademie, tak se šetří energie.